Litoměřické svátky hudby se nezadržitelně blíží. Letní festival klasické hudby proběhne 30. a 31. srpna v jezuitském kostele Zvěstování Panny Marii v Litoměřicích a 1. září v Lovosicích v kostele svatého Václava. Festival, který pořádá spolek Musica et Education, nabídne zvučná jména klasické hudby, což zaručuje prvotřídní kvalitu. Mohu potvrdit jméno Štefan Kocan, který tady zpíval před 3 lety a má 130 představení za 7 let v Metropolitní opeře v New Yorku. To samo znamená, že je to opravdu světová hvězda. Další zajímavá jména budou Štěpánka Pučálková, která toho času zpívá v Drážďanské opeře. Je to Češka, vystudovala v Salzburku hru na klavír a zpěv, je to mezzosopranistka a budou zpívat se Slávkou Zámečníkovou i se Štefanem Kocánem a jinak každý bude zpívat zvlášť. Další jméno je Slávka Zámečníková, která je Slovenka a zpívá v Semper Oper v Berlíně. V Lovosicích se letos mohou těšit na usměvavého garanta festivalu, který sebou přivede hudebníka podle svého výběru. Jsme rádi, že Lovosice se přidali k našemu festivalu pro Lovosice, kde ten koncert se pořádá již po třetí v kostele svatého Václava, tak tam opět budou na programu skladby vrcholného baroka. Já jsem rád, že jsme mohli lovosickým občanům splnit jejich přání, že i v Lovosicích vystoupí Václav Hudeček, vystoupí tam s komorním tělesem Arty Allegre a přivede sebou vítěze své Luhačovické akademie, kde se snaží prostě vychovávat a zdokonalovat nejlepší houslisty z konzervatoře z Prahy. Všechny podrobnosti o festivalu najdete na webových stránkách Litoměřické svátky hudby.cz. Lístky na jednotlivé koncerty už jsou v prodeji. V Litoměřicích je seženete na recepci informačního a konferenčního centra. V Lovosicích jsou v prodeji na městském infocentru.